Čopu. Co si děláš za to čiaka, vole? Máš ten oheň? Hej, kapuci. Čopa nebo radím oheň? Čo? Ne, vole. Tak čopa máš oheň. Nebo máš oheň? Čekaj, oheň. Můžu být můj. Oheň? Na záchodě. Podívej se. Jo, dá ty? Co? Ty ho dáš? Tak máš piči, kamo, on je pekantárem. Jo, on je tam! Ona ho tam! Ty kdo hulí, hej? Michal, vidí Michala hulit? Michal? Piče, to vezme kusek do piče, hej. Co? Já si myslím tež. Ne, já nepodobně, si už, že je tam udělal. To jsi tam toho Hej, kam jdeš, kamarádko? Postavil Lukáš. Ty vole, jak to neletělo, jenom. Hej starý, víš, co jsem si ale všiml? Víš co, to je já minulé. Kde ho mám, pičo? Ale dívej starý, víš? Kde je, pičo? Co Víš, vidět? co jsem říkala? Já. Já budu taky, co? Tady je starý, tady. Kaj, hej. Už dál ti pičo vyjebaní skurvení, hej. Kde mám? Já sprdělí. Už je to tak. Ráčo, učí mi to. Nebudu s ním Ty řešit. tam nic není, Ty vole. máš pič, ty mě utřela, že? Hej. Mě už utřela, Pičo, že směješ žádnou křeček. Mě už bolí držka! Jsi neviděl, pičo, ne? Moje huba, kurva! Co ty děláš, piči, co to je? Co nemůžu? Kurec, vole. Já v těm rád. Už ty bolí. Napij se. Já ne, já mlčko. Koho máš? Hej, co to bylo? Zlaté vás teď nebylo razí. Došel tam domů? Já ne. Jdeme na ten bus už. Už? Jo, už jdeme. Jste fašisti,